Tak řekni něco. Tak co? Sit! Počkej, se něco zdálo. Ale prosím tě, co by tady dělala? Je přece felej. Ale já jsem ji viděla. Aličko! Počkej, nechceš říct, že jsem blázen? No tak pokud vidíš svoji dceru, která teď leží v posteli felej, jak chodí po zoo, no tak jsi se asi vážně zbláznila. Je ti smutno. No mě taky. Taky se mi občas zdá, že ji někde vidím. To je normální. To je pravda. Na to existuje jednoduchý lék. Sidonie, doufám, že nechceš říct psychiatr. No tak možná by to bylo vtipné, ale to říct nechci. Prostě nám koupím letenky do LA a se sice podíváme. Jako teď? No a proč ne? No proč? Protože teď máme nejvíc problémů, třeba v Litvě. Ale říkal jsi, že mě k tomu nepotřebuješ, tak poletím jenom já s Alicí. No. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.